Jo, pokud nemáš ještě odběr, tak ho určitě dej. Pokud jsi ještě nedal like na video, tak budu strašně moc rád, že ho dáš. A určitě si zaškrtni zvoneček, ať nepřijdeš o žádný nový videa. Jsem tak hodnej, že vás ušetřím od toho, abyste nemuseli hrát tuhle tu hru a zahraju si ji sám. A vy můžete jenom sledovat a nemusíte trpět tak jako já. Zapasem hru, je to na styl Piggy, je tady televize a tohle je nějaký doktor a v televizi je jeho dcera. Policajt, nemůžu ho tam pustit, chudák, on tam má ale dceru, jsem tady já, ty kokos, já mu jdu pomoct, tak jo, pane doktore, nebo co to je nějaký profesor, co tam dělá? Hej! Wow, otevřely se tady magické dveře. He, ví ten týpek, že má na sobě kšiltovku, ale ta kšiltovka mu jde prostě skrz vlasy. To je nějaká skumavka. Plus jedna skumavka. A co s tím jako? To tady máme sbírat skumavky? To je všechno? Hej ty. Nezavírej mi dveře. Ty kokos, to je za klíč, ty kráso. Ne, nechoď nikam. Stůj, řekni mi, co tady mám dělat. On přede mnou utíká a skáče. No dobrý, já jsem si zavřel sám dveře. Ty, vždyť tady nikdo není. To je úplně bezpečné místo. A sbíráme tady jenom skumavky. Mám klíč. Haha, přišel si pozdě. Co to tady je? Hej, proč běháš po stole? Vždyť tohle je úplně jednoduchá hra. Jenom tady otvíráte dveře a sbíráte skumavky. Nikdo vás tady nenahání. Co to tady máme za možnost? Drop? Co mám jako dropnout? Jo, aha, já myslím, že dropnu mikrofon. To vypadá jako mikrofon, že jo, tady. Proč mi zase zavřel? To je bot. Já nechci hrát proti botovi, že to je jednoduchý. Jako švihl? No, má Star Wars meč. Ale já mu zavřu dveře. Haha. Jak tě může zabít bot? Haha. Ten bot umí procházet dveřma. Pane bote. Haha, teď jsem zavřel. Umí otvírat dveře ten bot. Nech toho. Kámo, pomoc mi. Jo, on zdrhá do šachty, ty hajzle. Tak já jdu taky, haha. Na mě nemůžeš. Co uděláš teď? Haha. Víte co? Tohle mě nebaví, já chci být ten mimozemšťan, nebo co to je? Kde to jsem? My jsme u toho mimozemšťana? Hej, ale je to bugnutý. My jsme to tady bugnuli prostě. Já bych mu nejradši vlezl na záda, ale nejde to. Hele, a tamhle vzadu jsou ty modely. Tam to určitě testoval. Tamhle je ta mapa z té cutscény. Asi umřu, co? No, jsem zpátky. Tohle jsem nechtěl, co to je? Tahle hra je tak špatná. Konečně to začíná být trošku zajímavý. Nebavilo mě utíkat, navíc už jsem utekl. Můžete se podívat na můj profil, mám tam odznak, že jsem zdrhl. Ale není to taková zábava, jako být tenhle zelený mimozemšťan a zabíjet lidi. Se Star Wars mečem, haha. Pink. Můžu i já tady sbírat jako mimozemšťan skumavky? Můžu. Jde je někdo další, mám zajímavou chůzi. Slyším dveře. Počkat, já použiju své mimozemské schopnosti. Našel jsem tě. Stačilo se jen zastavit a to je konec. Jenom 2 lidi? Jako hraje to jenom 300 lidí, jo, ale čekal jsem víc a teď jsem tu dokonce sám. Hej ty, co tu děláš? Chudák, on se nemůže hýbat. Haha. Co tady zkoušíš? Čus. Dveřní mimozemšťan. On má rád asi hodně dveře. Zavíráme. To je kouzelník a je zpátky. Viděli jste to? On zmizel na chvilku. Že ho to baví. No jo. Jsi krásnej. Holka, nechoď tam. To je blbá. On jí sekl. Já mám víc věcí. Haha. Já mu tady budu flexit. Haha. Mě nedostaneš. Mám zelený klíč. A páčidlo. Co dělat? Ach jo. Víte co? Já vím jak na to. Ono stačí. Mu zavřít dveře. On si otevře. Já mu zavřu. On si otevře. Já zase zavřu. On zase otevře. Já zavřu. No a takhle to bylo prostě do té doby, dokud se nestalo tohle. Aha. Tak ne. Já mu pomohl! On se začal hýbat najednou, viděli jste to? Já jsem hrdina, koukejte. Já mu pomohl. Já jsem pravý hrdina téhle hry. No nic, tady jeden zelený mužík, druhý zelený mužík a 2 zelený mužíci. Chtěl jsem říct, že pokud nebudu já Alien, tak to lívnu. Takže se tak taky stane. Vysvětlete mi, co se s touhle hrou děje. Tady je každý druhý mimozemšťan prostě zaseklý ve stěně a chce pomoct. Jak se mu směje? Viděli jste to? On se instantně odpojil ten týpek. Co to byl? On se mu nejdřív smál tomu mimozemšťanovi prostě, že je tady bugnutej. A pak se odpojil, protože se začal hýbat. What the fuck? Potrolím ho. Kde je? Kde je ten mimozemšťan? O, on je tamhle. Hej. Čus. Co dělá? On má nějaký tíky. Jsi v pořádku? On se zneviditelnil. Ne, ne, ne. Na to ti neskočím. Tak skočím. On měl asi nějakou dlouhou ruku, prostě ji natáhla plesklubně. Koukejte na něj, to není normální. On sám ani neví, co dělá, on neví, jak mě zabil, podle mě. Nerozumím tomu. Nahoře je Spartan. To už není mimozemšťan, to je Spartan. A jde po mně, nech toho. Co to dělají ty lidi? On zase natáhl nějak ruku. To jste museli vidět. On byl daleko úplně strašně. Ale ne, on mě prostě pleskne i z dálky. Tohle už vážně přestává být sranda prostě. Zase další mimozemšťan, co dělá tohle, čumí do zdi a položil si tam past. Oni jsou retardovaní, ty mimozemšťani. Hej kámo, hej, víš, že jsem vedle tebe vůbec? Řekl bych, že mu to je jedno. Podle mě, když se k němu přiblížím, tak on mě to zabije i tak. Jsem mimozemšťan. Vy tady nemůžete chodit bez zbraně? Ono to jenom problikne prostě. Já nechci ten meč. Ach jo. Já si můžu dát tu neviditelnost, teď to vyzkoušíme teďka. On mi vešel prostě pod meč. Hele, tamhle je moje kořist. Pojď sem. A tamhle je další. Ty, kolik jich tady je? A tady ten běží na schodech. No, tak pojď sem. Tady se myslím, že někdo zavřel, tak já si dám neviditelnost. A... On mi vešel prostě do rány. On mě neviděl totiž nejdřív, že jo, protože jsem byl neviditelný. Hele, za 40 sekund můžu použít neviditelnost. Tamhle je skumavka. To je nefér. Pro tu zkumavku já jít prostě nemůžu. Co když jsem přišel na to, proč tady byl předtím ten mimozemšťan? On prostě hladově koukal tamhle na tu zkumavku a nemohl jí sebrat. Co ty tady děláš, prosím tě? Můžeš mi to vysvětlit? Konec hry. Jednoduchý. Já jsem prostě nejlepší mimozemšťan. Ach jo, tahle hra je na mě moc jednoduchá. Hej, dáme... Ne, já jsem chtěl hrát bota plus hráče. No nic, dáme ještě jednu normální hru. Uvidíme, jaký mimozemšťan bude tenhle ten. Jestli to bude další retardovaný mimozemšťan, tak už tu hru nikdy v životě nezapnu. I když vlastně já už ji asi určitě nikdy nezapnu. Zkumavka! Mám ji já, haha. Ty kokos, tady je docela dost. Beru zkumavku. Ještě další, pojď sem. Díky. No nic, tak když už jsme tady, tak si aspoň ukážeme ten útěk, jak to vypadá, abyste věděli, abyste to vůbec nemuseli zapínat. Takže, pokud chcete utíct, tak musíte zničit tady tu stěnu, ale... Potřebujeme vrtačku, nebo zbíječku, nebo cokoliv, čím zničíme tu stěnu. Mně by stačilo podle mě i kladívko. A já bych to jakože rozsekal. Hele, můžete otevřít, nic tam není. Krása. Kde je ten mimozemšťan vůbec? On má červený klíč, pojď. Otevři. Hej, co děláš? Tak mi to dropni, já to otevřu. Dropni ten klíč. Když neumíš otevírat dveře. Co dělá s tím klíčem? Tady nejsou retardovaní jenom ty mimozemšťani. I ty hráči. Zrovna když vám chci ukázat, jak utíct, tak tenhle ten týpek neumí otevřít dveře. Je to náhoda? Že by? To je to! Vrták! Dej mi ho. Ukrad mi ho. Nevadí, budeme ho následovat, to je náš hrdina. Hrdina týhle z té hry. Pojď. Je to frajer. Ale tohle je taky frajer, koukejte na něj, jak vypadá. Hajzle, nezavírej mi dveře. Haha, šel jsi špatně, teď ti zavřu dveře, já, čus. Koukám, že mimozemšťan odletěl asi zpátky na svoji planetu. My tady máme prostě volný přístup. Otevři. Já tady nic neudělám, lidi, já tady budu chodit za ním jenom. Jo, on je frajer. Stačí chodit za hráčema, nemusíte nic dělat. Nevím, proč chodit zase tam, když tam potřebuje zelený klíč. Ne modrej ne, to je zelená barva. Já vím, že si barvoslepej, ani karta ti tam nepůjde. Proč se tady ten týpek zavřel do skřínky? Koukejte na to, já vím, jak vypadá Roblox Spider-Man. Aha, to je jenom Roblox Spider-Man. Tohle je nový Spider-Man. Je dobrý. Kde je ten týpek, co měl ten vrták předtím? Hele, ten týpek si mě chce přidat. Co byl zavřený v té skřínce. Hej, dej mi ten klíč. Hej, hej. Drop. No, díky. Jako zavřel tady? Mám ho já, haha. On tam chtěl prostě schovat ten klíč. Máme 3 minuty. Já musím najít fialové dveře. Čau, hele, to je můj kámoš. Máme zelený klíč. Kdo má zelený klíč, sakra? Podle mě ten zelený klíč bude za růžovýma dveřma. Ale to není tady, já vím, kde to je. Ne, tady to taky není. Halo? Nemá tady někdo zelený klíč? Není tady někde ten mimozemšťan třeba? Nic tu není, sakra. Já mám minutu, já vám neukážu, jak zdrhnout. Někdo tady prostě ztratil klíče. Ne, já se nevzdám, mám minutu 20. Prosím. Pořád nikdo neotevřel ty zelené dveře. Ale že tady je postel. Co tady, můžu jít tou ventilací? Oh. Super. Oh. Kde to jsem? Aha, já už jsem myslel, že jsem našel něco tajného. Pokud vůbec budete chtít a mít sílu na to si tohle co zahrát, tak máte to v popisku samozřejmě jako vždycky. Tohle to už bude všechno, můžete dát follow na Instagram a u dalšího videa čus.